Ty jo, to je krásný den dneska, že jo? No, to jo, no. Co bychom podnikli? Slyšela jsi to? Křupla větev, viď? Jo. Ty vole. Nebudem to prozkoumat? Jo. Tak se jdem podívat. Tamhle je stín. Ty vole. Ty vole. Jdeme se tam podívat. Ať tě neslyší. On tady není už. Trhnu asi, co? Nevím, asi jo. Ty vole, já se bojím, ty vole. Kde je? Ty vole. Ty krávo. Slyšíš to? Ty vole. Jdeme pro pomoc, nebo to jdeme prozkoumat? Prozkoumáme to. Tak mu to rozstříkáme do očí. Ty vole, já se bojím. Já taky. Ty vole. Pojď, Hele, jdeme se na tu lavičku, jestli tam něco nás nejsou stopy a jdeme se kouknout do nebo lesa. dopis, jestli tady nebude. Jdeme se kouknout do toho lesa, jo, radši. Jo. Ty vole, veverky házej klacky. Zkusíme to taky hodit. Natuž cestu. Natuž okolí. Kde by mohl být? A kdo to je? Tam je nějaký stín. Ne, to se mi zdalo, to byla veverka. Jsem posrovnala s dalšíma. Já už za zubama. Tam se něco hejblo. Krocan. Místní hřbitov. Já jsem podělaný za koulama. Pojď dál. Ale tady je to nebezpečné. Já už by to byl nějaký parchanti. Zdrhnou nějaký kostry, ty vole. Oh! Ty vole. Vrátíme se. Já jsem si tam zapomněla ten sprej. Co budeme dělat? Jdem pro něj, já mám taky ještě. Jo. Slyšíš to? Je ten parchant. Já ho jdu volit. Klacek! Ty vole. Přiletěl klacek. Vedle. Tu veverku mi rušili. Tam někdo proběh. Tam někdo proběh, tamhle odtuď. Ne ten šmejt. Co budeme dělat? Ne. Se bojím? Tohle je nejhorší den. Slyšíš to? Jo. Co to bylo? Ty, já se radši nasadím brejle. Pojď za mnou, ale pomalu, potichu. Otoč se ještě. Jdeme se tam radši podívat. Vlak!
Jdeme tudy? No hele, Nebo tudy? ne, jdeme radši. Jdem tudy. A co ten sprej? To je jedno, on ho sežere a bude mít kyselý žaludek. Ty vole, slyšel. Ty vole. Haló? Je tam někdo? Haló? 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 Je tu někdo? Haló? Vlak. Ty vole. Slyšel jsi to? Viděl jsi to? Ty vole. Se bojím. Haló? Je tu někdo? O? Slyšíš něco, Jane? Ty vole, slyšel jsi to? Je tam někdo? Haló? Kde jste? Haló? Já se Ty bojím. vole. Ty vole, klavce. Ty vole, pojď dolů radši. Pomalej. Budeme si pozor. Ježiši, krávy nějaký. Teď budu točit já. Jo. Já se tam jdu podívat. Jo, bych se mrknul. Běž se kouknout, no. Já tě budu natáčet, jestli něco neuvidím. Ne? Tak dobrý, tak jdi dál.